Berno? Tak asi 8 stovek to stálo, jako to dezinfekce a doplnění. Tohle to jsme zkoušeli, to ložisko. Abys to ložisko dostal na tu vidličku, tak ta vidlička musí úplně vyklonit nás. Zakolikovat, nebo to tam musí udělat nějaký pojma, to je lepší dílku. To by se nejednou dělalo. Teď to jako jede, ale teď jsem teda stál. Já to nemůžu dělat tak, že to rozdělám a naplátám. Čekujeme tě, kdo ne, jak jsme se řekli, jo, to bude takhle.
viděl ve skříně, jako když mohl vypnout, jako že on byl, no, tak to všechno. Teď taky, když za 4 dny.